Tak přátelé, já vás všechny moc vítám. Tady je Don Salieri osobně. V minulém díle jsme dělali misi Omertu. Tommy dostal za úkol odstranit Franka, ale Tommy to z nějakého důvodu neudělal. Aspoň víme ty jeho důvody, proč to neudělal, víme jeho myšlenkový pochody, mám nějaký pochopení, ale bohužel nesplnil, co měl. Takže to byl další hřebíček do jeho rakve. No a opět mě pronásledují policajti, no tak teď už rozhodně zastavovat nebudu. Já teda vyberu, vím, že jsem vám v minulém díle říkal, že do té banky nepojedu, že to nemusíte vidět, ale ono je to také při cestě a mám plánu ještě udělat úkol pro Lukase Bertoneho. Já teda už jsme jako tady, ale opět mě tady policajti otravují pátrání. Není problém. Zatím mám dobrou náladu, vůbec mi to nerozčiluje. Já tady zastavím a uvidíme, co se bude dít. Jo, ono tady příště i další. Já je tady oddělám. Tak ne, dobře. No, je to klasika, prostě začínám nahrávat a je, prostě ta hra to pozná a jakmile začnu nahrávat, tak ono mi to přestane potom jít. Jsem mimo mapu, to mi nevadí, druhý pokus, jsme tam za chviličku. Ta doufám, že jde velmi komplikace, ta banka kousek a půjdem si vezvednout ty knihy, i když já jsem schopen tam ani nedorazit. Policajty nevidím. Všechno je v pohodě. No, a nevím, proč mám tady to auto. Já mám takový pocit, že jsem vyjížděl přece s policijním autem, ne? Tak já tomu nerozumím. Už nás jsme nějak neuložilo a to je nějaký starý sejf? Nevím. Salieri neví. Tak jsme tady. Tak jsme tady. Kde seš? Samouvám, ale po vás musel odstranit. Tak já zavodím počkat. Ten Thompson už nebudu potřebovat. Tak. Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihami. Vyzvednout je nebyl žádný problém. No a teď si vezmu teda policejní autíčko. A teď máme možnost buď to se vrátit ke mně do baru, nebo pojedem za Lukasem. A já se rozhodu, že pojedem za Lukasem. A to máme tady při cestě. A uvidíme, co nám tentokrát Lukas Bertone nabídne. Lukas Bertone štěstí tady kousek, policajti, ale když já to vezmu takhle po silnici, teda po chodníku, tak se ani nevšimnou, že jedu na červenou. Uměte mě prosím, děkuji. No, neviděl ten policajt, ten, co byl za námi. Tak, jak dlouho hráváme, 4 minuty, to je pohoda. Tak, tady vystoupím a tady ní už nemůžou vidět, kde jsem. A Jukasi, věci. Zdravím tě, Tome, jak se vede? Musím se třást ty policajty. Ale já jsem nesetřás. Musím se třást ty policajty. Jak to? Jak vůbec nevidí, kde jsem? Dobrý, a ty? Já taky, ale mýho kámoše zmlátil jeden hromotluk s hobokem. Potlouká se tam okolo baru černá kočka. Potřeboval bych, aby mu někdo dal lekci. To by nemusel být problém. Kdybys to udělal, Tome. To je skvělý, ale nesmíš po něm střílet. Nechci, abys ho zabil. Jenom ho zmlať tak, aby prosil o milost. Ty
ti za to dohodím zase jeden výstavní kousek. Fajn. Jak ten čupák vypadá? Je to taková ohromná gorila, postává u baru černá kočka. Určitě ho nepřehlídneš. Jmenuje se Velký Sten. Hlavně mu řekni, že je to lekce od Karla. OK, jde se na věc. OK, takže najdeme Stena a dáme mu pořádnou lekci. Takže pojedeme směrem k mýmu baru, to je to tam kousíček, nebo aspoň v počítačové verzi to tak je. A my tam pojedeme, jasně, pojedeme tím mostem, přes most to vezmeme a potom tunelem, klasika. To je asi taková nejtypičtější cesta. A proto vlastně v tom remakeu té Mafie přesunuli můj bar úplně kam jinam z důvodu, aby lidi neměli tu cestu tak monoton. Jo, já mám asi policek auto, takže já se nemusím stresovat, že jedu moc rychle. Tak, uměte mi cesty, prosím, děkuji. Zase s tou rychlostí nesmím úplně přánět, úplně ty policajti nejsou v tomhle tom úplně blbí. Ale tady nikdo není. Tak, teď můžete vidět mé štítské schopnosti, který Salieri má. No. Takže půjdem tunelem a prostě podát rovně a to levá. Tak. Teď zatroubíme, uměte mi prosím, no, tady policie. Tak. Výborně, za chvíličku tam už budeme. Žádný problém. Akorát nás pak čeká ta otrvná cesta zpátky, ale tak, když tu vezmem takhle rychle, tak to bude v pohodě. No a tamhle vzadu už mám takový pocit, že ho vidím. Nebo se mi to jenom zdá? Já vidím tam nějaký dále. On trošku splývá s tím pozadím. Tak. Tamhle se poflakuje. Pozdravovat od Karla. Chceš taky přes držku jako on, nebo co? To rozhodně ne. Tak to vypadá, že dneska dostaneš. No, tak dostaneš ty i ty. A hajzle. No tak ale. Abych ho nejradši zabil, ale Lukas by byl pak na mě naštvaný. Nastoupit jako řidič? Samozřejmě. Tak no, teď pojedeme asi úplně tou stejnou cestu zpátky. Ale mě vlastně jsem si uvědomil, že mi v garáži chybí to auto, co jsme si minule od Lukase nevzali, nebo respektive jsme ho neukradli, ale zatím já jsem totiž myslel, že ho v provozu, že se ho pak hezky dám do garáže, ale asi jsem nic neviděl zatím. No uvidíme, co nám tyko nabídne Lukas, jestli bude mít, jestli to bude mít cenu si ho ukrást, protože ona mu samozřejmě opět nedá. Zase koukám na mapu, policie v pohodě. Tak, já bych chtěl mít v garáži tady to policejní auto, ale já už jsem říkal minule, ten blbec, Rauf, on to prostě přestříká a z policejního auta udělá klasický normální auto, no, nevím. Takže teďko doleva, pišák nás nezajímá.
Salieri se na ně může úplně vykašlát. Tak je, čtej. Všimněte si, krásný výhled. Nádhera. Úplná nádhera. S dovolením prosím. Děkuji. Ještě tady, asi teď vůbec nechci nabourat. Už jsme tady. No, tak ženská se tolik nestalo, ne? Tak. Já to nedělám na schvál. Máte uhnout. Tak Lukasi. Jsem zpátky. Lukasi. Tak co? Dostal lekci. Pokud se nekoupí nový zuby, bude muset žrát kaši. Karlo bude mít určitě radost. Tak kde máš to auto? Jo, má ho ještě jeden chlapík v milionářský čtvrti nahoře v Oak Hill. Je to taková malá technická revoluce. Skvělý auto. Má totiž náhon na přední kola. Ale koukněme, s tímhle jezdí hollywoodský hvězdy. To je ale krásný autíčko, tohle se mi líbí. Až si ho budeš brát, ten chlap má u domu bodyguardy. No a jak si do toho dostanu? Jo, tu jsem ukázal asi, já jsem nedával pozor. Ale tady to autíčko se mi ovšem líbí. To možná si pro něj dojedeme, ale pojedeme daleko, až do Oakwoodu, že jo? No jo. No dobře. Tak jo teda. Pojedeme teda do Oakwoodu. Opět, no, jestli teda dojedeme, dokud, jestli teda neumůžu mezi tím, že tady pofud bourá do něčeho. A proč vám to mapu zaplou? Já si přemýšlím, kudy jedu a než mi to všechno v hlavě, všechno ty signály doputují. No, nevadí prostě, jedeme rovně. Jak se tam dostaneme, tam už vidíme zádu na ten kopec, musíme se dostat. Jo. Škoda, že neumíme lítat. No ale já jdu úplně idiotsky, ale... Tady asi není nějaká díra, že bych tak přesvištěl doleva. Po trávníku. No to ne teda. Tak to ne. Já si všem omrouvám, ale... Co teda ne? Já to tady vezmu prostě dolů, tudy. Já jsem zase zmatený. Nekoment. Kudy? Kudy? Já nevím, já potřebuju dolů jak. Kusím to takhle. Nevím, kde je cesta, tak si ji uděláme. Tak. Dobrý, teď můžu. Tudy, jasně, pak doprava, do kopce. Salieri se mí poradějit. No. Tak, jedeme, skrychle, policie. Nikde. Skvělý. Ale naštěstí se nás nevšimla ta hlídka. Tady je hezky doprava. A rovně, docela máme silný auto, takže bychom to mohli i vjet, nebo ne? No, no zaber. No tak jedu. No nic, no zatím si budem kochat, tady je... Okolím, no počkejte, vlastně já tu už je takhle, že jo? Jak se to dělá? No jo. A podívejte se na ten krásný výhled. No. Nedodělané tamhle kopce. Úchvatné. A
ty domy nemají střechy. No tak, tak až uchvatný to není. No, zaber. Myslíš, že důl tu bude zábavnější? Tak dobrý, už jsme skoro tam. No. To je asi ono tohle. Jo, a tenhle pán vypadá, že k tomu patří. Jak můžeš vidět, že jsem zloděj? Už návrh nebo idiot, který do tebe se pokouší narazit, ale... Tak víš, že ti chci ukrást auto. No takhle. Já ani neumím prostě s nikoho srazit. No konečně. No, co to je tohle? Já jsem nechtěl tohle. Lukas mi kazal trochu jiný auto. Asi stejný model, ale... Ta barva se mi moc nelíbí. Je to takový kýč, šílený kýč. Ale Kaspin, že má tenhle model pevnou střechu, že jsem schopen se převrátit a... Když ta auto nemá pevnou střechu, tak je konec. No nic, tak jedeme zpátky do mýho baru. A uvidíme, co nás bude čekat dál. Bude to bude nejlepší, prostě stejnou cestou, odkud jsme asi přijeli, že jo? Asi jo. Ale ta cesta bude zábavnější, ale o to nebezpečnější, protože je... Já se pak neovládám, chci tam být co nejrychleji. A pak to napálím prostě ve 200, na 200 km za hodinu prostě do nějakého auta, nebo takhle se tady budu přetahovat. Tak ale... Uni. Jsou dneska lidi. Míněte mi prosím, odej radši zpomalíme. Tak, to jsem udělal schválně. Tak. Dobrý, odejže doprava a pořád rovně, že ano. Na parkoviště nepotřebuji. Zaparkujeme až u mě na dvorku. Bude rovně, doleva, rovně. Dole miluju, promiňte, pane. Dokud jsem vlastně zapomněl, že už nemám policejní auto. No tak snad nebudeme mít problémy. Jo, teď jsem si všiml. Salieri se lepší. No jo. No tak co to bylo? No tak ale... Nic, jedeme dál. Ale mi přijde, že ty auta to dělají úplně na schvál. Že zrovna když tě jec rovně, tak mě tam prostě někdo musí běc do cesty. Typický. No jo, mě chytneš takhle. Pěšky. Jsi to zkus. A já musím koukat i na ten radár. Nechci mít nepříjemnosti. Ale jo, docela rychlý autíčko, jako má pomalý rozjezd. Ale když člověka to dupne. A nebo to jde, nebo ten kopec je trochu z kopce. Tak je to super. No tak teď už lestovat určitě nebudeme. To bychom se úplně zdržovali. No ale moment teď. Adrenalin.
No a teď do mě napálí. A zemřu. Já to vyřeším ručně. Moment. Ještě někde. Kde seš? Ne, ne, prosím, já nejsi zemřít. No, budeme předstírat, že jsme v pohodě dorazili do... Jo. Kam? V pohodě. Kam? No, do mýho dvorku. Kde to je? Tady. Lukas Bertone. Věsali rybar. Lukas Bertone. Návštěva lepší společnosti. Všichni uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Frank. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, které mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franco. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Jak to je mne? Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvatora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvatora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaží zabít. Jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesalieri. No dobře, takže ty kupujete mi zvednout Salvatora na rohu u stadionu Obokenu a bude nás čekat taková noční prácička. Noční prácička. Ahoj. Tome. OK. Hele! Tady mám, jasně, už vím, protože se mi to, jasně, já jsem to teďkom nahrál, že jo, z uložený pozice, takže, a v té uložený pozici je to auto v garáži, no to trošku podvod, ale nevadí, ne? Ať se nezdržujeme, takže jedeme. Aha.
Ale abych to zvládl určitě. I s holýma rukama, tak jdem krást, nejdem vraždit. Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Když s ní někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Člověk nikdy neví. Díky, Vincenzo. Vezmu bezbou pálku, vezmu koutíček, můj oblíbený. A teď nasedneme do toho auta, jakmile nasedneme, tak se spustí nahrávací obrazovka. Šup. Takže jedem za Salvátorem, kudy pojedeme s Kratkou a klasickou cestou. Tunelem. A pak přes most. Tu máš, hajzle. Já jsem měl takovou potřebu opřec, nějak bych to neudělal schválně. Aspoň budu mít takový pocit nějakýho, jak to říct, nějaký satisfakce. Co mi provádějí prostě celou dobu, je to je něco neskutečného. Super. A hlavně nepotkat žádnou hlídku. To by se mi opravdu... To bych opravdu nechtěl. To by se pak mohl Salieri rozčílit. Rozuřit. Červenou. Stihl jsem to na oranžovou. Tak. Tudy už se tam blížíme a pak doprava. A tam na nás bude čekat Salvátor. Tady u stadionu. Na kterým se nikdy nic nehraje. A pojď, pojď. Zdravím vás, pane. Můžeme vyrazit. Skvělý, tak jedeme. Takže ty prej umíš otevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý ohříšek. No dobře, tak snad budeš dobrý, Salvátore. A doufám, že mě budeš poslouchat na slovo. Doufám, že nebudeš pro mě jenom nějakou přítěží. No, Tommy mi je samozřejmě vyprávěl, jak to probíhala ta vloupačka. Ale my si to zkusíme fakt trošku jinak, než jak mi to Tommy vyprávěl. Už to tam prostě celý vystřílelo. Ale my se pokusíme to dělat hezky potichu. Zase tady máme ten populární kopec nahoru. A zdá se, že tady to auto to zvládá o něco líp, než to předchozí. Ani tady řidiči nechtějí ujíbat, protože vědí, že pak už se nerozjedou. No, tak lesky nahoru. Jsme tam mohli zajet včera. My jsme věděli, že je to tady. Jsme tady byli. Tak,
Už jsme tady. Tamhle vidíme na radaru. Křížek. No. Takže se dostat skrz tuhle prámku. Salvatore, pojď, prosím tě, pomoct mi tady otevřít tady tu prámku. Dokázal bys otevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Teď dělej. I vám na tebe celý couvnouc. Absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. Počkej tady! Je tady pán, to nechci. Umeru vám, že si nevšimne toho Salvatora. Vezmu si baseballovou pálku do ruky. A uděláme šup. Vášen se skloní, jo. Klíč, výborně. Ale pompovací propojnici a sediku nepotřebujeme, máme kolkýček. Pojď za mnou, hezky. Hlavně opatrně a potichu. Vezmám co tady. Nikde nikdo. Výborně. Pojď. Pojď sem. Jak se zavřít ty dveře? Tak. Patrně vezmu si teda baseballovou pálku. Tady je tma, já tady vůbec nic nevidím. A teď já se nemůžu vzpomenout. Když mi to mi říkal, kde má tu kancelář a ten safe, kdy má v něm ty věci, které musíme vzít. No, takže teď budeme chvíličku asi přemýšlet. Moment, a teď nevím, jestli s tebou v téhle části místnosti, ale myslím si, že ne. Tak opatrně. To bylo za zvuk. Neděs mě. To nic koupelna. Tady dveře. To je ono. To je přesně ten safe. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Ajajaj, máme nějaký komplikace. Sakra, vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. Hlavně musíme vzít ty dokumenty. Protože to mi vyprávěl, že je zapomněl a vzpomněl si potom, když vyjížděl, když po něm stříleli lidi. Myslíš? Ale já už to tady možná si fakt prostřílim. Jo, tak moment, já počkám, až zaleze ten... ...tenhle ten pán. Ale nebojte se, dneska ho zabíjet nebudeme, ale jednoho dne... No tak ale... Dobře, uvnitř, Salvatore, hlavně se nepleť do toho. Vůbec se toho nepleť. Té hajzo! Ale to jsem udělal! Proč jsem šel do hlavní nabídky? Kde to je?
a v čelečí společnosti. Safe. Přeskočím. Vezmu dokumenty. Odoudou tu s Šilim. Tak, pojď sem. Tak. Pojď sem. Salvatore. Otevřít auto. Je to nedělej. Jo, super. Opředu. Pojď. Mizíme. Nastup. No výborně. No, teprve teď si ta baba všimla, že tu někdo byl. Tak. No já si myslím, že jsme to docela zvládli, až tady umrkíte dál. Že to šlo docela rychle. Já jsem se bál, že se tady skýsneme. Že tady... Hodím. Že tady skýsneme trochu víc. U déle. Takže Salvatore chce domů. A tak dobře. Tak ho tam teda zavezeme. Zvládlo otevřít safe. A za to jsem mu velice vděčný. No. Tak, pane. Co to je? Dopravní značka. A už tam budeme. Dolevo. Jasně. Mám určitě zastavit, nebo zastavím tamhle, a jestli mi doběhnete, tak tu pokutu rád zaplatím. No, tak... My tam budeme, to už je tady nikde, ne? Tady. Tak, naschle. Dobrou noc, Salvatore. No a my se jdem. A my jdem zpátky ke mně do baru. A odpočineme si. No a uvidíme, jaká mise nás bude čekat dál. Zkusím navštívit Lukase. Myslíte, že tam bude? Ale asi první jste bude mít. Evidentně. Tak už je pozdě, ne? Tak on nepracuje takhle v noci. Jasně, samozřejmě, že musí zahýbat, to je jasný. Tak. Žádná policie, to je v pohodě. Tady zpomalíme trošičku, zahneme doprava, ne rovně do sloupů. No Ralf bude koukat, taky máme nový auto. V tomhle tom si vozí zadek Morello.
No už to skoro bude, my si teda dobrý, ale policajti... No tak dneska nám to jde. Solier je šikovný. A zajedeme do garáže. No, jsme tady. Joe Dalfe, ty nespíš? Ty flákáš. Super. Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové. Díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálej lidi odjakživa sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálej u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžeme rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to set sakramensky zamlouvá. To mě taky done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Na místo pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. Na tome, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. To je snad poprvý, kdy dostane tu tom sna. Nastupovat. Jedeme si pro medicínu. A naposled. Poprvý a naposled. Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli jsme zpátky. Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasně, šéfe. Jasně, šéfe. Čekají tu na nás už? Už tam na vás čekají, pane. Děkuji. No, dámy a pánové, za chviličku nás čeká požádná akcička. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože tento celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Co to je? Co se děje? Páté, sejměte ty parchanty!
Tak to je řežba. To bude řežba. Boom, konečně, na to jsem se těšil, na pořádný výbuchy. No tak nabíj. Tady ten s tou vrtulnicí nebezpečný pán. Au, teď jsem to koupil, ale vezmu si novej. No dobrý, jdeme dál. Au. Večer jdem pryč. Tady nikdo není, je! Vybuchující barely, který údajně tady nebyly. Lékárnička. 94. To je super. Tak jdeme. Já to nějak dělám halabala, já si moc věřím. Nechci umřít. Au. Hlavně ohošej opatrně. Tak. Au. Když mi jde. Výborně. To je snad v pohodě. Zbraň má plný zásobníček. Dnesky postupně, systematicky. Hezky dolů, tady nikoho nevidím. Doufám, že nikdo je překvapí někde za rohem. Tady mám prý podezření, že bude granátek. Tak molotov. Nech ho tam, Paulí. Boukne to. Jo, tak se sežeň. No. Nikdo říkal, kde to boukne. Já vám nesetím o tu údome. Ne, to snad není pravda. A dost, ale. Je něco neskutečného. Dobře, jak já se budu víc snažit, aby to bylo rychlý, aby jsme se nezdržovali. Tak, šoup. Tak co děláš? Zase mi to poukne. Tak vyhodíme, ale jsme novej. Tak. Tamhle ten pán, ale tam můžeme střelit do toho. Pouchne to. Přijde to pouchlo, ne? Dobrý. Ale on neumřel. A tady, no co to je?
Navíc si to mé. Vezmu si lékárničku, ale 100% jsme o to trošku lépe než předtím. Tak, hezky dolů postupně, tamhle jaký pán. Stojí, ale čeká si vodánu. Tamhle to mám vlastně tam zase nedodánej. No tak. Dobrý. A ty jsi nějaký? Halsi. Tamhle jsi něco viděl. Viděl jsi nějaký pohyb? O tak. Prdele. No, nemám střelivo. Nic jiného nemám. Thompson, tady, dobrý. Přebijou si. Prý. Tak. Tady už nikdo není. Jenže stůjte tady, kluci. Já jsem chtěl, aby to bouklo už teďko. Kluci, pojďte sem. Ty idiot! Dobře, se omlouvám. Buď to chcípnu já, nebo nikdo jiný. Ale do třetice už to fakt bude dobrý. Už to zvládnem. No, čemu se mu zabil o zádový nezabil. Tu máte! O tak, ale... Co já dělám? To je režba. No, se majznou. Nevím, co na to mám říct. Opravdu nevím, co na to mám říct. No. Ty musíš pak být tam, nebo kde to je? Tak a stej vezmu teda novýho Thompsona. Lékárničku si vezmu pro jistotu. Já se znám.
No dobrý, dobrý. Teď další jaký pán. Tak chlapi, pouste mi trošku. Tak ale... No, dobrý. V pohodě. V pohodě. Radši si vezmu tady novej. Nový zásobníček. Pojďte, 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 nechoďte tam, nechoďte tam, nechoď tam, nechoď tam! To prdele. Vydám na pánové, já opravdu nevím, co dělám špatně. Já tomu prostě nerozumím. Opravdu ne. Já nevím, jestli to mám střídat nebo ne. Jestli vás baví, jak cípám, ale musíte určitě soužít. Jaký jsem idiot. Tak ale tam neskákej, ne? Máš? Dobrý. Tady odstřelím. Tohle. Dobrý. Dobrý. Lékárnička. No já si uvažuju, že půjdu po skorek, protože ale tam za sebou hází ten granát. No, co to je? Já se netrepím ani. No tak, čte do zvuky. To je šmejt. No ale moc mi to nelíbilo, jen už 16 životů. Vůbec se mi to nelíbí. Jak je donutit, aby... aby tam nelezli. Ale mě tam nechoďte, kluci, jo, v klidu. Třeba by jedno auto bouklo už dobrý, druhý. Počkáme, až to přestane nahoře, kuce, jo? Tak patrně, hlavně v klidu. Tak umřel, neumřel, hajzo. Kuci, možná vy budete šikovnější. Opatrně, já mám strach, Salieri má strach, že umře. Nebo ho vzal, nebo žem vzal, ne! No, tak už nahráváme skoro hodinou, nebo teď to bude hodina. Z toho, prostě půl hodina. Budete koukat na to, jak trpím tady.
Dobře, tak já už nebudu opatrný, jo? No tak, chcípněte všichni. Já jako nevím, no. A to je typický. Takže půjdu nahoru. No a tady budou pro sestřihy. To já nevím. Už to mám ale dost. Něco neskutečného tohle. A proč mě to nenabíjí? Moment, já je chci zase rozstřílet úplně tak jako... Tak, to je přesně ono. Tak se mi to líbí. Dobrý, vezmu si novej Thompson. Jest nějaký najdu. Tady nějaký se válí. Lékárničku na tu kašlou, už tak se vrátím, jo? No prý. Jeden cápek. Tak je to normální. To teda ne. Tak to opravdu ne. Jo, přece tak, cípni. Rychle. Super. Tak. To nechci pomoci, chci tom snál. Tak. Super. A už mi to jde líp. Tady byl někdo schovaný, že jo, zase. Ale už o tobě vím. Dobrý. Pauli, ale se o to neser. Dobrý. Ústup. Vezmu se lékárničku. Kluci, pojďte za mnou. Nechoďte tam. Hlavně tam nechoďte. Lékárnička. Super, ty jsem stej zase. No co to je? Pomoc,
Dobrý. No, ale jestli to teďko nedáme, tak jo, já to tady pak ukončím a prostě bude konec. Já si to nenechám líbit tohle. Jenže já to budu trénovat a nečíst toho, dám to na první pokus, že jo? To je jasný. Tak kluci, hlavně pojďte sem. Nechoďte tam. Jak ti odstranit? Nechoď tam, sakra, Paulí! Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Takže to je idiot. Je to idiot. Je to idiot. Chodí o... no. Tak moment, já to udělám nějak jinak. Já to nějak pomyslím. Musím to nějak pomyslet. Já to asi nevymyslím teda. No super, svílí, hodina, 6 minut. To mám dost. To je idiot. Tak potřebuji i to sní. Tak a postupně půjdeme dolů. Půjdeme dolů a půjdeme pak těma... jenže tam bude jeden granát, oni se tam zamotají, když půjdu po schodech. Si proto... aha. Jdu si pro tu lékárničku. Tady je schovaná. No. Tak a tady musím promyslet nějakou strategii. V první radě zastřelíme tady toho pána. V druhý řadě si vezmu novej Thompson. Přebiju Thompson. No. Že ho strávím, že mu se tam zamotej, že jo, když pan poschude. Pojď sem, pojď sem, pojď sem! Dobrý, dobrý, ale... patrně. No tak ale, já ho nezabiju. Teprve teď. Ty debil! Ty vole. On si nechává prostě do sebe střílet, on tam prostě pejna žil. No, je to všechno. Je to všechno. D-
Dámy a pánové, já nechápu, proč jsem těmi schody nešel. Do hajzlu! Já že chcípnu tady takhle. Dámy a pánové, já se strašně mluvám, tak tohle z toho opravdu ne. Pojďte, nasedněte do toho zatraceného nákladňáku a vypadneme. Tome, ty řiď. Dolů a pojedu s chlapama ve druhým autě za váma. Jasně, jenu tady musím tímhle auta druhou couvnout. Doufám, že nevybouchne. To bylo opravdu završení úplně jako všeho. Už jsem opravdu nasraj. Nejsem prostě schopnej mít aspoň jeden díl. Mít ho prostě v klidu. Mám toho dost. Pauli, kde jsi? Jedeme. Já jsem si myslel, kam se až dostaneme ten díl. Proč jsem se říkal, vždyť je tohle hračka úplná. Že to bude samý boom, boom. A bude! Ne, zase jsem to dělal hodinu. Na ty dlouhý díly nedělám na schvál. Ještě by se mohl převrátit teďko, to by bylo tak typický. Nebo nabourat jich kde. Ne, ale já zabiju tady ty pány. Pauli, pomoz mi, já už nemám náboje! Ty jsi fakt dobrý. Pan policej tady po mně střílej! Mně ne! No, to je skvělý! No je tohle normální? Je tohle vůbec normální? Takže a já, takže ještě mi bude chodit do toho policie. Pauli nic nedělá. A já se dávám dělat jako co? No nevím, jestli jsem podaří ujec tako. Ještě má prostřelnou pneumatiku. Pak to tady kouče. Ale uklidni se. No dobře, pojedu rovně. Doufíme, že nikoho nepotkáme. Já doufám, že mi to pustí, jakmile dojdeme do toho skladiště. Tím slavnostně ukončíme ten díl, už se opravdu těším. Pátrání se mizí, ale to mě nezajímá, protože stejně tamhle budou další. Jasně. Samozřejmě. No a ještě po mně jedou tihle. Když aby mě Pauli pomohl, tak jsem ho mohl prostřílet. No to ať se snažím, Pauli. Jdu jak můžu. Já točím. Se snaž, Pauli. Trošku. Sakra. Už to mám, ale ani já za to nemůžu. Ne, nedělám to já. To děláte idiot za mnou, co mě furt naráží. Tam nedojedem. Dámy a pánové, tam absolutně nemůžem dojet. Jdu hlavně už. Ještě mi dochází benzín, že jo, protože mám prostřelnou nádrž. No. Že mám takovou obavu. I že byla zavřená brána. A já točím. Já točím.
To je opravdu váj. Opravdu váj. Ale je otočená ta brána, díky bohu. Díky bohu. Sám je mohl taky pomoct trošku. A dámy a pánové. Morelo zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morelo. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morelovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morelo si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. No ale dalo nám to zabrat. Já se omlouvám, do to opět se úplně k ničemu. Vy jste museli zůřit u těch televizních obrazovkách, ale... No nic, co se dá dělat. Já vám každopádně děkuju a těším se tady sám Salieri osobně.